Je mi 8 let, zde chodím do základní školy se svými kamarádkami. Od 3 let jsem se věnovala mažoretkám, tancování s rekvizitami, se skupinou Domino Dance. Dále chodím do taneční skupiny Inferno Colin, kde tancuji solo duo skupina. Do této doby jsem získala 44 medailí. Za svůj největší úspěch považuji vítězství na mezinárodním MIA festivalu v Lucerně v Praze s Domino Dance a získání křišťálové medaile. Nově se věnuji modelingové a umělecké agentuře Mana Models v Nymburce. Trochu volného času hrají si se svým mladším bráškou Tomáškem.